Já vás tady vítám všechny, prosím o pozornost. Vážení přátelé, vítám vás na střeše Lucerny, která má dvě témata dneska. Jedna téma je, že tady zahajujeme výstavu Kristýny Vanetyvičové a druhá věc je, že vlastně ji budeme zprovozňovat na dva dny v týdnu. Doufám, že už na pořád, že to bude minimálně na dva dny v týdnu na pořád otevřeno, což se za necelých 100 let ještě nestalo. Dobrý den. Já jsem hrozně podstěný, že můžu říct úplně jenom dvě věci o člověku, kterého si osobně velmi vážím. Důležitý pro mě je, že to byl developer v době, kdy to nebyla nadávka a kdy tvorba města patřila k filozofii, že vlastnictví zavazuje a že tito lidé přinášejí městu kontribuci v podobě takovýchto domů, kterých si můžeme všichni dlouhodobě vážit. Předám slovo Kristýně Vanetyvičové. Jde o to, aby vlastně se nám tady povedlo do té veřejnosti nějakým způsobem jako zase zasít, že tady existovala hrozně významná rodina, která podnikala. Nebylo to jakože rychlé, z toho budu mít zisk a nic po mně nezbude, ale že ten jejich způsob podnikání byl, říkalo se tomu, společensky odpovědný. Ta hlavní myšlenka té výstavy, kromě toho, že to je unikátní prostor, že tady prošly dějiny, že tady účinkovala Josephine Baker, Louis Armstrong a všechny světová jména, je hlavně ta, že bychom chtěli do veřejného prostoru říct, že havlovský způsob podnikání, takový řekněme, ten veřejně prospěšný v uvozovkách a společensky odpovědný, by se nám tady zase líbil a že si myslím, že už je tady dost lidí, kteří můžou na tu tradici navázat. Jenom taky krátkou zdravici pronese tým, který vlastně tady dělá zárodek zeleně, ale tý zeleně bude víc a víc, protože jeden z rozměrů je jako dělat takovou promenádu, jako aby se člověk pronikl jako do historie, a druhý rozměr je, abychom přispěli k inspiraci pro další střechy v Čechách, aby vlastně s tím nějak pracovali a zeleně na snadě. Tak jenom to je Aleš Kurz, který má firmu realizační, Saš mají Henke, který budou dělat tady hodně workshopy, přednášky, skoro jednou týdně tady bude nějaká přednáška, jak si můžete doma dělat rajčata. A Martina Imramovská je zahradní architektka. S Alešem a Zasa Show jsme připravili koncept pěti zahrad, které na Lucerně budou celoročně působit a budou přístupný. A tady se nacházíme na party zahradě, pak o level níž bude léčivá zahrada, pak nás tady čeká motýlí a včelí zahrada, ptačí zahrada a jedlá zahrada. A naším cílem je návštěvníky tady poučit o tom, co všechno lze na střeše dělat, jak si to lze užít, prožít a jak se i chovat zodpovědně třeba k vůči životnímu prostředí. Zelené střechy do Prahy patří, je to vlastně taková trošku poučná záležitost. My chceme laickou veřejnost tím ukázat, že to je skoro všude, můžeme udělat zelenou střechu. My jsme vlastně na této ploše po dobu několika týdnů, vlastně až do září, budeme spolu zamýšlet pomocí přednášek a různých tematických workshopů nad tím, jakou funkci mají rostliny v moderním městě 21. století. Hlavně bych chtěla poděkovat Ondrejovi, jsem velmi rada, že jsme se stretli a přišel s tím, s tou iniciativou, o ktorej som vždy dúfala, že sa strechy oživia a že tu bude strešná zahrada. Takže tuto vidím, že sa tie nápady rodia a že vlastne rezonujú aj s tými mojimi cieľmi. Takže čo vlastne s Lucernou bude, po tej technickej stránke by som vám vedela rozprávať, pretože to je hlavné, aby stála, ale po tej ideovej k tomu určitě budete velkou mírou přispívat a tím vám poprvé děkuji. To je vlastně taková kronika tady, že jo? Jsou tady taková jako 3D kronika. Spousta rodin si píšou kroniky jako písemně, tady to máte jako v kontextu jako nejenom textovým, obrazovým, ale zároveň člověk je v tom místě, v tom městě, který je trošku, tak když jste se trošku podělili budovat a tak dále, takže asi jste taky jako hodně, že máte rád ty kořeny, ne? Jakože... Já mám rád všechno, ale zejména mám rád lidi, jako je Andrej, který se nebojí pustit se jakéhokoliv šíleného nápadu a pak ho úspěšně realizovat. Takže tohle je další šílený nápad. Udělat knihu, která bude na větru.
doufám, že to bude jako místo, kam lidi budou chodit a budou si vzpomínat, nebo budou se dovídat o tom, co tady bylo dřív. A teď poprosím pana Suchého, který v roce 64, jak říká, jak se to říkal s tím panem Amstrodem, že vám uváděl tady koncert, jo, teda? Přesně tak. Já si velice považuji, že můžu stát na střeše domu, ve kterým jsem prožil tolik nádherných momentů za svůj život. Jeden okamžik byl, když pan Spurný zorganizoval neskutečným způsobem koncert, který byl jaksi na počest Vespocket Revue, kdy dostal na pódium Jana Wericha, který byl totálně všade omezený, a pan Spurný vymyslel takový fígl, že Svazarm, Svaz pro spolupráci s armádou, má možnost pořádat společenské události. A pan Spurný si řekl, výročí 50 let Vespocket Revue, to je společenská událost, a přesvědčil ten Svazarm, že si to vzali pod svou ochranu. A tak se tady konal tenhle ten nádherný večer, jehož jsem se směl zúčastnit po boku Jana Wericha, koncerty Louise Armstronga. Koncerty Louise Armstronga, bylo jich 9. A 9krát naplnil tu Lucernu. A nám s Jiřím Šlitrem bylo dovoleno tyto koncerty uvádět, takže mě jaksi dopomohl k takovému zážitku, kterýmu dneska už pomalu přestávám věřit, že to bylo možné. Když jsem si podával ruce s Louisem Armstrongem, on se šel potom podívat k nám do divadla, tak jsme mu hráli. Takže takovéhle zážitky mám s tímto domem spojený a jsem velice šťastný a velice děkuju za to, že tady dneska můžu k tomu vydat toto své svědectví. Děkuji vám. Já jsem jednou v divadle tím špultem rozbil reflektor. Aha, tak já to teda otevřu a vy to pak tím polejete, jo? Jinak by to nefungovalo, ten svět by nefungoval. A pojďte. Pak pořádně. Tohle už může někdo dopít. Tak přátelé, tak my si teďka slavnostně připijíme na té tradice, která nás zavazuje všechny. Nezdravíš, všechny nás.